Jedno z nejmodernějších lékařských pracovišť svého druhu v České republice, revmatologická a osteologická ambulance Medical Plus, byla slavnostně otevřena už ve čtvrtek 4. října v novém komplexu rezidence Hradební. Jedním z nejvýznamnějších účastníků tohoto slavnostního okamžiku byl dlouholetý specialista v oboru profesor Karel Pavelka z Pražského revmatologického ústavu. Ať tedy použiju jakýkoliv úhel pohledu na toto centrum, tak mám pocit, že toto je centrum vynikající, v českých podmínkách neobvyklé, ale musím říct, že i v evropském kontextu neobvyklé a možná je to taková meta, ke kterému bychom měli směřovat. A já gratuluji paní doktorce a jsem rád a gratuluji občanům Uherského Hradiště, že mají možnost do takovéto centra chodit. Odborný tým lékařů a sester Medical Plus pracuje pod vedením revmatoložky doktorky Evy Dokoupilové. Pracoviště, které do dnešních dní ošetřilo už více než 18 000 pacientů, se po stránce vybavení může pochlubit tím nejmodernějším vybavením, kterému mohou závidět mnohá podobná pracoviště, nejen u nás, ale i v rámci Evropy. My jsme hlavně velice rádi, že můžeme naše pacienty uvítat v krásném, komfortním prostředí, protože na to jsme se opravdu dlouho těšili a podařilo se nám tady ve spolupráci s architektem Kutálkem vybudovat, myslím, velice krásné pracoviště, které bude splňovat všechny parametry moderní ambulance, tak jak jsem si dlouho již představovala. Centrum biologické léčby Medical Plus se zabývá léčbou onemocnění pohybového aparátu, jako jsou revmatoidní artritida, psoriáza a postižení kloubů, osteoartróza, Bechterevova nemoc, dnavé onemocnění kloubů, revmatismus měkkých tkání, kloubní záněty a systémové autoimunitní onemocnění. Pro léčbu těchto onemocnění využívá specializovaná ambulance Medical Plus ty nejmodernější postupy a poznatky současné medicíny. www.medicalplus.cz